Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou Batman Shadow Warrior. No a tak zjistili jsme v minulý epizodě, že Lou Wang je v podstatě Batman. Takže máš smůlu, Bruce Wayne. Máme naši super kuš, kterou ještě potřebuji pořádně vyzkoušet. Takže si asi vyzkoušíme tady. Nacházíme se totiž na takový docela... Wow, cože? Jsem najednou získal ký krystal a... To je něco šlápl a... Nacházíme se na nezvykle klidný a opuštěný ulici. Což nám asi moc dlouho nevydrží, mám takový pocit. Můžu dovnitř, říkám. Tady určitě jsou... Já strašně přecházím ty různý tajný skrýše a ty secrets a takovýhle věci. To prostě mi nikdy nešlo v žádný hře. Vždycky jsem to nějak minul, přešel... Nevím, hele, lékarníčka nepotřebuju. Tady je spousta barelů hořlavých. Tady stánek s... To je opravdu skvělý, tohle je stánek s pyrotechnikou. A dát vedle toho hořlavý barely, no to je prostě paráda. To může napadnout jenom, já nevím. Ale. Tak to bude procházka nočním... Kde vůbec jsme? Nevím ani, kde jsme, v jaký zemi. Ale... Tak vypadá to, že budeme muset najít tu sochu, protože tady je pečeť. Jo, našli jsme nějaký šipky do kuše. A zásobníky do samopalu. To se bude hodit, protože ten samopal je docela slabý. Takže musíme najít sochu. Uhu, tady něco je. Máme baterku, můžeme si rozsvítit. Dovnitř nemůžu. A pod mostem taky nic není. Dobrý. Tak nic, půjdeme dál po ulici. Třeba na něco narazíme. Nebo spíš možná na někoho. Jo, myslím, že toho někoho slyším. Nebo spíš teda ta hudba je taková najednou. Jakože mám bacha, za chvilku něco přijde. Jo, za chvilku tu něco je. A je tu tenhle šmejt. Au. To má docela rozsah. Ale ty šmejdi mají štíty. Dělej, katanu. Jdi. To háje s tím svým štítem. Kde je ten druhej? Nebo tady byl jenom jeden? A tady byl asi jenom jeden. Hele, já dostávám nějak pravidelně ty krystaly. Počkej, to je... Buď to je nějaký bug. A nebo... To bylo u Powers, jo? No, furt jeden. A to už dvakrát se mi tam objevilo. To je nějaký divný. Healing, flux, co je flux? Co to dělá? Effects, jo, to jsou ty nonrenny, co jsme si četli minule. Nechci tady zase trávit půl hodiny, abyste si dívali na to. Protection, blocks 40, no to je výborně, 40% melee damage, to se mi hodí. Jo, ale to je zase jenom, já myslím, že to je pasivní, škoda, že to není pasivní. Tak se to naučíme. Jak je to? A pravý tlačítko. Takže zpátky do hry. A pravý tlačítko. Jo, takhle. Aha, to musím podržet. Tak jo. Čekej, jak bylo... Takhle. Socha zničená. To je zajímavý, některé šipky si můžu vzít zpátky. A některý ne. Oh boy. Fuckity fuck. Jo, hoši. Pojďte blíž. Pojďte, tady jsem. No, nažer se auta. Tam byl ještě... vedle. Tam byl ještě nějaký... Můžu to poslat dolů? Nemůžu to poslat dolů. Oh.
Tady ještě někdo? A, on tam má takový průzor. To je super, když se trefím. Jo, teďka rovnou tři, jo. No tak to je paráda. Tam se samozřejmě jen tak netrefím. Možná to můžu zkusit. Kuší. To se taky netrefím. Hele, tak jo. Na tohle stejně nemáte obranu. Parchanti jedni. Zarušit nemáš. Co to vybuchlo? Vyléčíme se. Něco bouchlo a něco nebezpečně blízko mě. No a zase se nemůžete... Počkej, tady byla ta lékárnička, co? Super. Zničili jsme tu sochu. Takže můžeme postoupit dál. Na další ulici. Která je plná... zombíku? Ještě se podíváme sem. Nemůžu třeba vzít tohle, hodit to na ně, střelit do toho a... hrát prostě Left 4 Dead 2? Asi ne. Jo, oh. To nejsou zombíci, to jsou nějaký lidi. A... brzo vybuchnou. Brzo vybuchnou a brzo budou prošpikovaný mým samopalem. Hodil si pod nohy granát, tak expert. A sadím si, že proti... Hohoho! Wow, to bylo dobrý. Lékárničku si necháme ještě. Máme dvě. Nazdar hoši, jsem doma. To jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Jak... Hele, počkej, pauza. Sorry hoši, dáme si pauzu. Dáme si pauzu, protože se chci podívat. Jak se dělá Circle of Iron? Jo, AA nebo DD, ale ví tlačítko. Super, už to vím. Tak pojďte. Jo, to přesně je ono. To přesně je ono. A ono vám to nic neudělalo, protože jste byli všichni nějak daleko. Pojďte blíž, nestýjte se. Dejte mi své duše. Ha, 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 ho. Ty taky? Ua. Tě rozpářu, co? No jo. máme duši, nepotřebujeme tak žádnou lékárničku. Škoda, že nemůžu nasměřovat ty útoky třeba, jako že bych ho chtěl vždycky. Připravit o hlavu. No jo, tak na... oni nějak vybuchujou. Nebo oni si to totiž hodí. Jo, počkej. No jo. Můžu to... Proč to nemůžu zmáčknout? Jak to funguje? Já jsem si to ještě nějak nezjistil. Jo, musím blíž. Oh. Tady bylo ještě to druhý. Já musím být teda jako hodně blízko, jo? Aby to nějak fungovalo. Za mnou nikdo není, co? Tady to nějak taky slušně vybuchuje. No, tak si zkusíme... Já musím být hodně blízko. Ale další srdce. Wow,
Takže na tyhle šmejdy se to docela... Kde je to srdce tady? Na tyhle šmejdy se to docela hodí. Kdybych si tak vždycky vzpomněl. Který to... Wow. Wow, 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 teď jsem trošku zamotaný. Ho, přišel z ruku. Wow. Pánové, tlačte se. Zbyde i na vás. Tyjo, ty jsou nějaký rychlý. Fuj. Kolik? 3. Sakra. Jenom 3, to bylo super, když jsem používal různé zbraně, spoustu schopností. Použil jsem dokonce i srdce, konečně vím, jak je používat pořádně. To je jako, že musí k těm démonům člověk přijít úplně až pod nos. Což je trošku škoda. Já jsem nebyl na té druhé straně, co se podívat. Pojďme se ještě podívat sem. Tady přes ten most. Tam určitě bude něco zajímavého. Tady bude určitě něco. Sušenka. Confucius says, say it is easy to hate and difficult to love. Frankie say relax. Confucius říká, že těžký se soustředit a co? Už jsem to zapomněl. No prostě Frankie říká relax. A tady už nic není, co? Žádný skrytej něco. V té vodě možná něco bude. Není něco pod mostem. Uhni sloupe! Ne, pod mostem jim říš jenom. Tak nic, tak jdeme pryč. Kde byly ty dveře? Tady? Jo. Super. Tak. No tady truhly. Spousta zásobníků. Spousta lékárníček, který ani nepotřebuju. Přes nich docela dobře padaly ty duše. Jo, vydržte. 58, já myslím, že to bylo 508. tak kde pak jste, hoši? Tady, co jsi tam dělal ty? Tak sám. Jo, ty nejsi sám. Už budeš brzo sám. A ještě tady připravím o tvoje kamarády. Oni to teda vykrývají. To není hezký. Vykryj tohle. Tohle chci. To jsou ty lítající parchanti. No furt lepší než ty parchanti s těma štítama, že? To nějak... Moc neúčinkuje ta kuše. Jo. Ale. Užij si to. Kolik? 3. Aspoň jsme se trochu už ustálili na těch 3 hvězdičkách. To je dobrý. Tak co pak tu máme? Máme tady nějaký... Jo, ale to je taková velká zahrada, to než to člověk pořádně prohledá. A může být spousta věcí schovaných. Třeba jako tady ta truhla, kterou se snažím otevřít baterkou. Z nějakého divného důvodu. Tak co pak tady máme ještě? Vezmeme si katanu. Já úplně zapomínám, že můžu házet ty shurikeny. Jo, to jsem nechtěl, ale trefil jsem se. tady je věcí. Peníze, 115. Jo, peněz máme docela dost. To možná si bude moct něco... tady, paráda, secret. Já jsem si říkal, že po těma mostama musí někdy něco bejt.
ono taky, že jo. Ale další králíčci. Králíčku. Máš tady kamaráda, budete zase, budete, no tak jo. Hele, mám nějaký pocit, že totiž, že když udělám tohle a tohle, tak se nic nestane. Tak nic. Tak všim, kteří mají rádi králičky, se omlouvám. Ale u jednoho králíka se mi stalo, že se proměnil nějakého šíleného démona a začal mě děsně kosit. A myslel jsem, že to bude fungovat znova. Evidentně to nefunguje. Možná jsem to udělal špatně, nevím. Tak. Konečně možná se dostaneme nějaký baráků. Ne, bambusový les, paráda, to je změna. secret. To je něco jako sám doma, když zapomněli na Kevina, tak strejda jí utěšoval tím, že si zapomněl brýle na čtení. takže jo, jsme našli jedno secret. Tady by možná, ne, tady nic není. Ty bambusové lesy jsou strašně zrádný, protože tam může být spousta věcí schovaných, třeba jako tady. Peníze ještě. Spousta peněz. Ne, moc ne. Spíš takový drobný. Já mám docela dost peněz, že jo? Můžeme se podívat. Kolik mám peněz? Weapons. Můžeme si něco upgradenout. Má 3000. Katanu. Jak to, že si nemůžu upgradenout katanu? Třeba, já nevím, dát si tam laserový zaměřovač a tlumič. Revolver ani tady nepoužíváme. Tohle používáme hodně, takže si můžeme upgradenout. 3200. 1200, laserový zaměřovač. Zpřesňuje tohle střelbu, tak to nezní špatně. Máme tady tu kuši. Wow, můžu dát bomby na to, sticky bombs, přísavkové bomby. High strain system. Services to increase the force applied to bolts, multiply the damage up to 4. Jo, takže to v podstatě způsobí to, že ty šipky vystřelí daleko větší silou a zvyšuje to jejich damage a větší zásobník. No, tohle je docela fajn a myslím, že na tohle bych si chtěl asi našetřit, takže to necháme být. A ty bomby totiž budou super, navíc se nepřátel. Tak jo, jdeme do baráku. Tady to vypadá, že všichni mají úplně stejný baráky. Žádná změna oproti těm předchozím, jak jsme začínali. Všechno to pobereme. Tady se podíváme, jestli tady něco náhodou třeba nějakej... Ne, nic tady není. Tak, kukíska není nic. Nic tady není prostě. Tak jdeme dál. Tady je ale věcí. Co to je? To vypadá jako zbroj. Armor, já mám... Jo, dole mám armor pod životem, jo, vidíte to. 25 armor, tam to taky chybilo. Hele, tamhle zelená socha. Je dobrý si pamatovat. Tak tam asi dojdeme, časem. Oni si dávají koupel, tak já je zatím nebudu rušit a poberu to tady. Cookie. Oho. The forecast calls for death. Yep, I'm just seeing a whole lot of death. Bummer for you, I guess. Předpověď počasí smrt. Jo, vidím spoustu smrti. Máš smůlu. Něco novýho, něco dalšího. Ne. Tak se jdeme asi připojit ke koupeli. Prázdný.
A bych mohl třeba takhle nakouknout jenom. Takhle. A... Tady nic není. Tady jsem... Zapomněl peníze, no nezapomněl, já jsem tady totiž ještě ani nebyl. Jo, jsem tady ještě ani nebyl, no počkej, a kudy teďka jako půjdu dál? Tady, ha, dveře. Super. Ne tak super, támhle je parchant. Zásah. Zásah. Ale není potopena. Tu. Jo, já se taky dobře bavím. Kde je? Wow. Stará dobrá katana to umí všechno vyřešit. Jo, hoši, bacha, na ty sudy, oni můžou bouchnout. Ono to tady totiž všechno může bouchnout, víte? Pojď, pojď, pojď. Je. Yeah. Nějak vám to tady vybuchuje, kamarádi. Hoříš. Kde ještě? Tady by měl být nějaký ten šmejt, ne? 3,5 hvězdičky! Wow. Hoho, to je věcí. To je paráda. Tady nic není, jo? To je průchozí. To je průchozí. To je secret. Aha. Oh. Jo, počká. To je trojitá pečeť. Sank. Zastavilo. To je trojitá pečeť. Potřebuju zničit asi tři sochy. This is a magical seal to open door. To jsem pochopil. Tohle se dá. No. Nic moc to nedělám, škoda. Jsem si, že to bude efektnější. Peníze. Tady by mohla být nějaký cookies, ne? Nějaká ta... Nějaký ten koláček. Není? Ach jo. Tak jo, tady je jedna socha. Tamhle je druhá socha. A třetí socha, my jsme viděli tu zelenou z toho mostu, že? Ta byla někde dál. Lékárničku, já potřebuju... Tak zničíme... ...tuhle sochu. A je jedna. A tamhle je lékárnička. Druhá socha byla... ...támhle, že? Wow, yeah. Teď by to chtělo nějaký bomby. ale ne na mě. Ty parchante. Wow. Víš co? Užij si můj samopal. Jau. Počkat. To jsem nechtěl. Počkat. Já můžu. Totiž. Tohle. VV a pravý tlačítko. Tož nemůžu nahoru.
Aha, tak nic. No. To s ním moc neudělalo. No, dobrý. Ono to není dvě hvězdičky, no jo. No jo. Ono to totiž není moc účinný. Nevím. A ty velký démony to asi moc nepůsobí. Hej! Jsem se mohl vyléčit, asi co. Jo, shall we dance? Jak to, že není mrtvej? Ježiš, on se změnil nějakého ohnivýho démona. Rychle pryč. Ježiš, co to je? Ono to lítá. Kde mám ten super kulomet, když ho teďka potřebuju? Au. Kuk. Tak, jdeme na katany. Jo, to myslím, že je docela účinný. Usekat mu nohy. Jo, dobrý. To bylo všechno? Co je? Jedna půl hvězdičky. No počkej. Teď je ale všem otázka. Jak já se dostanu zpátky k té soše? Jo, tudy evidentně ne. Tudy evidentně ne. Tudy evidentně taky ne. Možná budu muset jít zpátky úplně. Protože tam podle mě šlo se skočit z toho mostu. Jo, tudy taky ne. Já myslím, že tady nikde nahoru jít nemůžu, co? Vystoupil, vylézt nahoru a... Ne. Jo, tak já budu muset jít zpátky asi. Jo, chybí jenom jedna už. A půjdeme tudy. Půjdeme tudy. Kudy tudy ale? Jo, normálně tudy. Aha, on tady jsou schody. Tak jo. tak... To zničíme teda. Máme tady jednu lékárničku. To je dobrý vidět. Nabijeme si. A počkáme, co se objeví. To jako nic, jo. Tak jdeme. O! Tak jo. Tak nic. Mama's little demons all grown up. Oh, mama, what are you doing? Oh, God, no. Tak už vybuchni. Zkusíme zničit prvé tyhle ty malý šmejdy. Ty jsou docela otravný. Au. Au. A pak zničíme ty velký šmejdy. Ale ještě to vyzkoušíme. Jo, ono to funguje, ale člověk fakt musí být hodně blízko. Já myslím, že už má dost. Dvě hvězdičky, no tak nic. Jo, to je všechno. To jsme zničili, tak můžeme jít zpátky. A to se akorát hodí, protože... Už se blížíme k 30 minutám. Už jsme se
do Belhaly k 30 minutám a my si akorát tady otevřeme dveře a půjdeme dál. Is it me or are you actually enjoying yourself? Man has to take pride in what he does best. You really put the ass in mass murderer. Jo, já si to užívám, doufám, že vy taky a uvidíme se v příští epizodě. Tak díky a čau.